Vyrazí tam další vydranice, to linka 7. A projedeme se. Z Vybišky do Neředina. Takže děkuji za zhlédnutí a doufám, že se vám bude video líbit. Ale musel jsem to stopnout, protože nastoupila kontrola jízdenek a moc nechtěli být na kameře, takže jsem to musel stopnout. Thank you.
Thank you.
Tak, já doufám, že se vám tohleto video líbilo a děkuji za zhlédnutí a mějte se, čau.